exkluzivní loftový byt v Trutnově s vlastní terasou na prodej. Jmenuji se Václav Kolář a vítám vás na prohlídce. Takže přátelé, pokud se vám byt líbil, tak mi určitě zavolejte, rád vás tu provedu, ale ještě předtím si projděte celou virtuální prohlídku, jejíž odkaz najdete u videa. A pokud se vám líbí, jak prezentuju nemovitosti, tak mi zavolejte taky, rád pomůžu i vám, mějte se krásně. Stars,